Skvělý start Chandon, ale pozor, Azaro Chandon a Fendi. Azaro, Fendi, Chandon. Zatím je pořadí Azaro, vede Fendi druhé místo, Chandon třetí, to má místo čtvrté. Ale stejně to vyhraje dneska Azaro před Fendi a Chandon. Azaro po Fendi, Azaro, Fendi, Chandon. Takový je pořadí v cíli, zatahujeme Fendi, to má místo čtvrté. Azaro, Fendi, Chandon. Azaro, Fendi, Chandon, Brama, nádherný závod, víte, že to bylo k noze problému velice vyrovnané, pak už se dostával do čela pomalečku Azaro, Fendi se ještě snažil, ale neměl šanci Azaro, už měl to správné závodnické tempo, překonal a pokud do středivou sílu v první zatáčce, vyšlo mu to velice dobře na běh do cílové rovinky a vyhrál s přehledem tento dostih Azaro, Fendi, Chandon, Delma místo čtvrté. Takže dámy a pánové, pro typující, ti, co jste typli první dva běhy skvělé a tento typ vám vyšel rovněž, postupujete do čtvrtého kola a Omlahev Litrovou, Omlahev značky Jack Daniels, případně GP. A nyní časy, čtvrté místo, Delma 18,945, třetí místo Chandon 17,103, druhé místo Fendi 16,772 a Azaro 16,677. Takže to bylo velice napínavě těsné. Azaro první místo, Fendi druhé místo, třetí místo Chandon a čtvrté místo Delma.